Zdarec. Takže, já jsem si pro vás připravil vánoční soutěž. Udělám ji teďko v listopadu, aby jsem výherci mohl ten dárek poslat do Vánoc, aby to měl jako k Vánocům pod stromeček. Takže uděláme vlastně, takže velká vánoční soutěž probíhající v listopadu. A o co budeme hrát? Takže já mám tadyhle takovejhle... spadnul nám Pepper. Vím, že můj padlo, ty jsi spadlo, morťátko naše. Tak hele, mám tady takovýhle stahovací baťoch od Britu, jo? Ale normálně, jako odstahuje. A jsou na něm všechny zvířátka, hele. Je na něm potkánek, křeček, činčila, králíček, morčátko, fretka. Takže takovýhle baťůžek od Britu. A mám, ten je můj, ale mám tady jeden úplně novej originál zabalený. Takže pokud někdo z vás chce získat pod stromeček tenhle ten baťůžek, vlastně takovejhle baťůžek, ale origoš zabalený, tak mi musí zodpovědět nějakou otázku. Jenomže to nevím, to jsem nevěděl jakou, hele. Protože vymyslel jsem dvě varianty. Jenže když vymyslím třeba, co je tohle za zvířátko, tak první člověk napíše morče a všichni ostatní pod to píšou morče, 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 aniž by se jako jakkoliv snažili, jo. Tak to bylo na prd. Pak jsem zase zkusil druhou verzi, že se zeptám na barvu, jako jsme se ptali minule. Jenomže to je zase, lidi, co znají morčátka, tak tomu ty barvě rozuměj. A ty, co morčátka nemají, mají třeba pískomily, osmáky a tohle, tak vlastně vůbec netušej, co je to za barvu a napíšou hnědá, červená, zelená. No takže to taky bylo na prd. Tyhle ty dvě soutěže se nám v minulosti nepovedly. Já jsem teda přes noc vymyslel jinou, ale tu jsem taky zavrhnul, ale stejně vám ji řeknu. Hele, tohleto morčátko je aguty. Je to zlatý aguty morčátko. Vidíte, tam má aguťáčkou barvičku. Počkejte, když ho takhle ukážu. Z vrchu vidíte, že vidíte na světle, jaký je to aguťáček pěknej. No, a otázka původně měla být, že tohle morčátko je zlatý aguti, ale není to obyčejný zlatý aguti, ale je to solid aguti. A otázka měla znít, jaký je rozdíl mezi zlatou aguti a solid zlatou aguti. Padáte mi. No, takže tohleto je, kucíku, kaž se jmenuje se Pepper. Toho tu máme na krytí. Otik. No. Takže otázka měla znít, jaký je rozdíl mezi aguti a solid aguti. Pokud to někdo víte, napište to do komentářů. Ale pokud to nevíte, tak nemusíte, to nebude soutěžní otázka. Takže to musíme vymyslet jinak. Nakonec jsem přišel na to, že na moje videa se koukají i malí děti, kteří zase se v tak moc morčátkách a ve zvířátkách nevyznají. Tak aby to bylo spravedlivý a mohli jsme vylosovat někoho, kdo získá ten baťůžek, to ukážeme ještě do pozadí, kdo získá takovýhle baťůžek pod stromeček, tak bude úplně jednoduchá otázka, nebo vůbec ne otázka, ale prostě pokud chcete vyhrát tenhle baťůžek, tak mi do komentářů napište nějaký vtip. Tak, to zvládnou i malí děti, co chodí do první třídy. Takže prostě, kdo se chce účastnit naší soutěže, o tenhle baťůžek od Britu, šup, napište do komentáře nějaký vtip. Ale můžete tam i přidat, jaký je rozdíl mezi aguty a solid aguty. Jo, viď Pepře, řekni, já tě malinký šolit a guťáček. No. Tak jo, hele, soutěžit budeme, řekněme, do 3 týdny, to znamená do 20. listopadu. Potom ten týden následně vylosujeme někoho a začátkem prosince mu ten baťůžek pošlu. Takže soutěž probíhá od teď, co to nahraju, do 20.11.2020. No, a to je všecko. Ňo, ještě vám ukážeme kubička. Hele, toho neznáte, co? Čau.
Nazdar, já tě hladit teďko nebudu po lavičce, já teď budu nahrávat video. Ňo, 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 ňo. Au, au. Jau, jau, to bolí, no. To bolí ty žížalo jedna. Dobře, takže. Soutěžíme. Kdo chce, chce, kdo nechce. Kubíku, ano, ty umíš říct Kubíku, ty bys radši řekl dobrý den. Kdo nechce, tak má smůlu. Pak vylosujeme jednoho výherce, který získá tenhle baťůžek. Tak jo, mějte se. Čusan busan.